Ahoj čtenáři! Zdravím vás a vítám u dalšího videa knižního banketu. Prosinec nám nějak rychle utekl, nestihla jsem pro vás udělat wrap-up za listopad, takže tentokrát si dáme opět 2 měsíce. Pohromadě prosinec a listopad. Není toho moc, za tyto 2 měsíce jsem totiž přečetla jenom 6 knih a 3 z nich jsou komiksy. O to bude zajímavější, můžete se potom podívat zase klasicky i na druhé video o audioknihách, tam jich je taky 6 a je spíš z čeho vybírat, tam to bylo takové pestřejší. Zkrátka, v listopadu a prosinci jsem dala přednost audioknihám. Nicméně i v těchto 2 měsících se toho našlo dost zajímavého. 2 knihy, které jsem četla, jednu z důvodu knižního klubu s autorkou a druhá kniha v Book Clubu, Books Calling, teprve bude. Nicméně tu jsem si chtěla přečíst už od té doby, co mi ji sám autor Pavel Renčín podepsal. Tradičně ale first things first. Jako první knihu měsíce listopadu jsem přečetla komiks Batman a Želvy Ninja. Je to takový crossover toho, kdy se Želvy Ninja dostanou do Batmanova univerza. Rozhodně to bylo zajímavé počtení. Nebyla to žádná super pecka, byly tam fakt pěkný momenty. Pokud máte rádi jak Batmana, tak Želvy Ninja, anebo alespoň jednu z těchto 2 skupin, tenhle ten komiks určitě zkuste. Není to úplná novinka, takže už byste ho mohli najít i v knihovnách a myslím si, že za to jedno pročtení určitě stojí. Mojí druhou knihou v listopadu byly Superholky. A to přesto, že tato kniha oficiálně vyšla až, nevím jestli posledního listopadu nebo 1. prosince. Měla jsem tu šanci přečíst si knihu ještě před jejím vydáním, aby mohla recenze vyjít v den vydání na webu Fantazimag. Takže celou recenzi hledejte tam. Řeknu teď jenom, že tohleto je svěží dílko, které napsala společně se svým trošku známějším otcem. Mladá, velmi mladá, teď asi 10 nebo 11 letá Anna Marie Kišová. Tato slečna už nechtěla číst jenom příběhy o klucích a superhrdinech, kteří něco dokážou. A tak vznikl příběh 2 úplně normálních páťaček, které můžou být klidně vaše kamarádky, vaše sousedky, dcery, děvčata, která potkáváte denně na ulici, a to v kterémkoliv městě libovolné vesnici. A je tam hodně koček a ten příběh je teda superhrdinský, přesto uvěřitelný. Je to takové rychlé svěží dílko pro děti od řekněme 9 let. Co je na něm úplně super, jsou ilustrace. Ty se mi hodně líbily, až mě mrzí, že tu knížku nemám v papírové verzi. Vyšla už i audiokniha, na tu se taky chystám, takže za mě Superholky palec nahoru. A 3. listopadovou knihou byl Sen letící želvy od Mary Eckhardové. Recenzi této knihy najdete na mém blogu, určitě vám nechám dole odkaz. Tuto knihu jsem četla jednak proto, že jsem ji vyhrála v soutěži, už jsem ji dostala podepsanou od autorky a potom jsem teda měla i příležitost díky Jakubovi z Books Calling se zúčastnit knižního klubu setkání přímo s touto autorkou. Knížka se odehrává v současnosti v Praze, některá místa jsou realistická, některá jsou trošku smyšlená. Je to taková psychologická kniha, docela pomalu se rozjíždí, trvalo mi dlouho, než jsem se začetla, ale prostřední část je perfektní a závěr ten vás buď to pohltí, anebo totálně celou knihu znechutí. Jedna z hlavních postav pracuje v kině a i sama autorka toho o filmech hodně ví, je to na té knížce znát. Velmi příjemné čtení to bylo, v druhé polovině velmi svižné. Věřím, že tahle knížka by mohla zaujmout i lidi, co primárně čtou třeba fantasy, ale mají chuť vybočit občas ze svého žánru. Právě díky těm odkazům na filmy si myslím, že by se mohla líbit i geekům a jejich partnerkám. Partnerům? Prostě to zkuste. A jdeme do prosince, je tady další komiks, Black Set. Perfektní záležitost. Fakt, kdybych měla vybrat jeden komiks za loňský rok, jakože top jedničku, nejlepší, určitě by to byl Black Set, byť to opět není úplně čerstvé dílko. Je to temný příběh, noárový, detektiv s kočičí hlavou, i ostatní tvorové mají, jsou vlastně antropomorfní personifikace, prostě jako zvířata jenom na lidském těle. Moc mě to bavilo číst. Víc nebudu prozrazovat, jenom to, že je to fakt super věc a když ji někde uvidíte, sáhněte po ní, protože tady fakt nešlápnete vedle.
Což se ovšem nedá říct hned o dalším komiksu, kterým jsem se pokoušela prokousat hned v zápětí. Je to Liga výjimečných, tenhle ten komiks jednak už mě tolik nezaujal svojí kresbou. Přiznám se, že v tomto ohledu jsem docela vybíravá. Je na něm super to, že odkazuje na různá další literární díla. Hlavní hrdinkou je Mina Harkerová, což je shodou okolností dívka, kterou můžou znát ti, kteří četli Drákulu. Setkáváme se tam s kapitánem Nemo, s doktorem Jekyllem a dalšími postavami, které znáte z viktoriánských románů. Ty odkazy na literaturu jsou vlastně jediná pozitivní věc a tahle knížka mě jako celek vlastně ani moc nebavila. Takže za mě palec dolů. A máme tady pecku nakonec. To je Klub vrahů od Pavla Renčína. Dílo, které vyšlo o velkém knižním čtvrtku. A stejně jako minulá knížka, kterou jsem tady ukazovala fyzicky, se odehrává v současnosti v Praze. Je dokonale uvěřitelná. Recenzi snad už brzo najdete taky na Fantasy Magu, ale tuhletu knížku jsem si pořizovala sama. Nechala jsem si ji autorem podepsat na autogramiádě, mám tam super věnování, byl to můj úplně první podpis celé autogramiády, stála jsem kvůli tomu vepředu. Tímto zdravím Pavla, pokud se náhodou na video dívá, a říkám, že mi se ta knížka fakt jako super líbila. Co teďka asi udělám je, že půjdu a v nejbližší době si přečtu Klub rváčů. Já mám podezření, že ta knížka je jim inspirovaná poněkud víc, než by bylo zdrávo, takže mám takovou obavu, že pokud si přečtu Klub rváčů, že půjdu s hodnocením této knihy dolů. Takže vlastně nevím, jestli do toho chci jít, ale já toho Polanyka zkusím a pak aspoň budu mít s čím srovnávat. Opět bude v únoru Books Calling Book Club, takže tam bude i Pavel Renčín a já se těším, až se s ním znova setkám. Teď ještě něco málo teda ke knize. Je to psychologický, dramatický příběh s hlavním hrdinou, který je knihomol, takže opět je tam spousta odkazů na další literaturu. Pokud hledáte knihu, která je zmíněna v jiné knize, přečtěte si tuto knihu a hned tam budete mít těch knih několik. Je to sice debilní způsob, jak řešit výzvu, ale Klub vrahů za mě opět palec nahoru a jedna z toho nejzajímavějšího, co jsem za rok 2018 přečetla. Jsem fakt zvědavá, jak budu točit video o nejlepších knihách roku 2018. Nemůže to se stříhat z toho dneška? A s těmito 6 knihami se s vámi prozatím loučím. Mám tady ještě 2 audioknihy, takže asi tušíte, že brzo bude ještě druhé video, a to audioknižní, které bude minimálně stejně zajímavé, ale nejspíš ještě zajímavější než to, co teď právě končí. Děkuji za pozornost, pokud jste to dokoukali až sem. Odkazy vám nechám dole, nezapomeňte mi dát odběr a doufám, že už brzo pro vás natočím další video a že se u něj opět uvidíme. Tak ahoj! Jo, já nemám ten Klub vrahů. Já nemám Klub vrahů. Tak, ještě jednou.